Čus Trus a zde vás Lukas.cz a vítejte u prvního videa z mého kanálu klanu Splet. Je tady se mnou Dansaj. Čus. A Patko. Čus. Tak a jsme teďka na serveru, nevím jak se jmenuje, myslím, že Hydra Gaming. Hydra Gaming. No, dobré, tak jim to bylo A Team Blazer zrovna, nevadí. A chtěli jsme vám říct, že budeme natáčet z různých her, hlavně z Counter Strike, z Furiena. Že jo, Patko? Jo, jasně. Tak já Frapse můžu natočit i jiný servery, třeba Deathmatche nebo klasiky. No teď jo, Nonkone, neplíš se tam. No já budu natáčet nějaké určitě. Bude to super. Nám už je iba ten Indiana Jones. Jaký Indiana Jones? Však náš koment Indiana Jones. On si zmenil knajfa. Teraz má super knife a to dává na rano. Já to vím, však to je jako různé. No, tak chtěli jsme vám říct, že máme stránku. Jmenuje se splat.wbsl.cz. Tu stránku dáš do popisu a potom tam ještě dáš aj tento server na tu stránku, nie? Tak ticho mi natáčame, ty. Ale ty natáčaš? Však Ty furt on jen natáča, zvědali ale toto je nás kolo. počuť. Jo, však to vím. To mi došlo. Ja idem proti Furienom iba s knifom, ja som si nekúpil zbranie. Ja idem za AWP-čkom. Ale ja som si na Furienoch nekúpil, proti Furienom nekúpil žiadne zbranie. Jsem vám, Já Blok je zadarmo. jsem vám tam hodil granádoši. Ja som si zabudol kúpiť, ja som Nie pod nohy, tak. ja som si nič nekúpil, vieš, ja som to Xol a nič nemám kúpené. No, Tak daj takže lomeno my budeme shop alebo natáčet lomeno z různých Furie. her, Ne. hlavně z Counter Ježiš, Strike nedarí teda. sa. To už si dead? No, nedarí sa bereme mi. si... O, to je pekná tá Au. UMPčka. Zase A Team Tu je niekto. Blazer. Jo, zabil som si jedného hráča. Jo, jedného som si zabil, som dobrý. No, takže koukněte se na stránku, Už jestli druhého. necháte mi to povědět další. No, dobrý. Takže server dáme taky do popisku, je to server hydragaming.eu Furien 1, stejně bude IP v popisu, ale to je jedno. Hlavně, že budete si s náma moc hrát. Bude i nábor do A kluci, co hrají CSko, tak klidně máme volný místa v klanu. Stačí napsat a my už si vás najdeme. A keby ste chceli s nami volať, napíšte váš Skype do popisu. Jak ma vidia ty parchanti? Do popisku? Do popisku by to asi nikdo Takže nenapsal. to teda je to do komentu, nám napíšte váš Skype a my vás požiadame a môžete s nami hrať. Alebo nás nájdete kedykoľvek na niektorých zo serverov. Takže nás uvidíte buď to na tomhle serveru, který bude v popisku, nebo prostě na nějakým jiným, ale je jedno. Jo, jo. Hej, tu je pekná tá C4, keď ju položím, vieš? Ze psem. Vypadá tak dobre úplne. Mé vedľa Ale na psa. toto servery sa ti nedoplňujú HPčka ako Furien. No však no. To je super. Toto je server, ktorý hráme prvý raz, takže... Takže Judonce je zakladatel. Taký polovičný, nie? Či? Čo myslíš? Čo myslíte? Jo, Serveru, Antíci vyhráli kolo. serveru som taký polovič... Jo, je fan, kolo máme vyhrál všetci Knife. super. CT mají Jo. super knife. Cože, CTčka mají Raz vás hitneme a fan ste... kolo, no. Ale aj my vás, keď raz hitneme, ste dead. Stejně si vás dáváme. Jo, však, no. Po mne tu ide 10 Furienov a zabil som jedného. Ja už som tež jedného zabil. Ja som asi živý? Áno, však. No, ja som zabil... Jo. Zabil. Bacha, ide ich po tebe. Nech išlo raz toľko.
No. Team Player mě zabil. On je dobrý. Nevíte, proč mám furt před jménem Random? Random. Nevím. Mě zajímalo. Spíte. Počkej, jaký Spíter tady píše? Vole, aha, lomené RS, Ty dá vole. stát, rank stát, top 15. Top 15, hej a ten A-team Plazer je druhý. Jo, já jsem 152. Já 39. 6 kilo. 15. 15. Já jsem zabil 6 hráčů za mnou dvakrát. O, a Team Player je druhý. No však to jsem ti hovoril. O, fuck. Fuck it. No čak, ale oni tu majú VIPčka, strašne dobré veci sú tu na VIPčka. Vybrat kraj. Já jsem si koupil gulomet. A Glocka. What the fuck? Indiana Jones má v životu. Indiana Joint. Můžu si stoupnout na to. Že koment Indiana Jones. Hej, Red má asi VHčko. Mě hodili granát pod nohy. Jo, dal jsem Spritesovi headu. Já jsem žádný cheater. Ale headky dávám. Ale s gulometom jsem dal headu. Takže to byla taková malá informačka z tohoto serveru, IP bude v popisu, Skype bude v popisu, takže jako Všechno bude vám v to dáme do popisu prostě. Tak a Trochu sa nám to sice nevydarilo, ale tak jenom dohrám opravím. tohle a hnedka vám to napíšem. Takže čus, bus, trus a u příštího videa nazdar.